dneska, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude unboxing, mám tady Zaru a pak tady mám balíček ze Shein, takže to pojďme společně rozbalit. My teďka s Davidem 7. jedeme na Zrče a potřebovala jsem nějaký přehozy, přesplavky a celkově nějaké jako letní oblečení, takže tohle to bude nějaký jako letní holík a první, co jsem ulovila, je tahle ta kabelka. Teďka je asi upatlaná, musím ji trošku vyleštit, ale je nádherná. Chtěla jsem jí mega dlouho, stála 699 a byla slevněná na 499. Jsou to 200, ale aspoň něco a já jsem jí mega chtěla, protože prostě je strašně cool, takže tahle ta kabelka je první můj úlovek ze Zary. Další, co tady mám, je takovýhle přehoz přes podprsenku, třeba od plavek, a je to stříbrný, je to takový pěkně pletený. A je to ze 449 na 299, což si myslím, že je fajn cena. Je to takový trendy kousek, určitě vám tady ukážu try on. Tohle si myslím, že vypadá úplně krásně. Abych to teda nastylovala jinak, jenom jsem si vzala to oblečení, co už tady mám, ale jenom takhle podprsenka od plavek, třeba kraťasy. Myslím si, že to bude mega hezký. To se povedlo, to mám radost. Tady mám tyhle ty šaty. Ty jsou vlastně stejný materiál jako ty stříbrný. Akorát jsou takhle dlouhý a jsou jakoby zlatý. Mají takový třpitky a vypadá to moc hezky, ale já si myslím, že mě budou ty ramínka dlouhý, že budu muset zkrátit. No, bude to trošku hambatý teďka, ale prostě ukazujeme si letní věci, takže to tak asi bude. To síťkovaný vypadá takhle, myslím si, že to vypadá úplně brutálně. Mohlo by to být teda zúžený trošku víc v pase a přemýšlím, že ty ramínka si prostě nechám trošku zkrátit, protože jsou dlouhý. Jinak jsem si pod to vzala takový hnědý plavky, které jsou z minulého roku, taky ze Shein. Další kousek ze Zary je takovýhle obyčejný tričko. Já jsem si ho teda neskoušela, vzala jsem si ho rovnou, protože to je velikost XSS, takže tam asi nebylo úplně co zkazit. A bylo z 300 na 200, takže aspoň 100 dolů. Ale je to krásný materiál, takový jak kdyby i sportovní, no myslím si, že to bude vypadat mega hezky. Tak, mám tady ten topík, já jsem si k tomu vzala teďka i tu kabelku, ta se k tomu úplně nehodí, mám tady jakoby overastrovovaný, ale to nebudeme řešit. Topík nádherný, asi bych si vzala samozřejmě bílou podprsenku pod to, nebo žádnou. Příjemný materiál, ale je to ideální, ta barva nádherná a ta kabelka? Neříkejte mi, že ta kabelka není libová, miluju to. Další, co tu mám, s čím mám taky hodně velkou radost, je tehle ten overall. Je to vlastně obyčejný černý overall, ale zase má příjemný natahovací materiál. Je to zase velikost XSS a byl za 300. Tak ten overall je boží prostě, jo. Takhle krásně sedne na tělo, na zadek i nečouhávám tady nikde nějak extra nic. Já teda mám pod prsínku bez ramínek. Mohlo by to mít polohovatelný ramínka, ale za 200 nebo kolik to stálo, si myslím, že je to mega hezký. Nalé to třeba jenom z košilí a pecka. Tak tohle byl nákup ze Zary a teďka přejdeme na ten větší balíček a ten je ze Shein. Jdeme na to. Je to takhle velký balík. Vím, že to teda není úplně ideální obchod, kde nakupovat, ale já jsem prostě potřebovala nějaké plavky, něco přes plavky, topíky a mi se prostě teďka nic v obchodech nelíbilo a úplně nemám na to, abych si to nechala někde ušít, takže jsem prostě objednala tam. Samozřejmě to, co objednávám, tak jako by promýšlím, aby jsem to neměla na jednu, jednu sezónu, ale většinou mi ty věci fakt vydrží i klidně 3 roky, 4, protože já moc oblečení netřídím, vždycky se to snažím vynosit co nejvíc a pak, když už to třídím, tak to buď dám na vintage, to pošlu dál. Je toho docela dost. Takže, takovejhle topík. Ono vám to ukážu na postavě, protože to samozřejmě bude sedět trošku jinak. Má to jako dvě vrstvy, což je dobrý, že to nemá jenom jednu vrstvu, že vám nebudou úplně vidět bradavky. A doufám, že mi to bude, protože to vypadá docela velce, takže jdem si to zkusit. Trošku musíme brát potaz, že prostě bradavky jsou lidské, máme je tam. Krásný. Krásný, holý takhle záda, ještě bych to potřebovala akorát tady trošku stáhnout, takže to si nechám u babičky akorát zúžit a myslím si, že krásný. Já to hezký výstřih a na léto bomba. Další, co tady mám, tak jsou plavky. Já jsem si objednala takovýhle krásný, svítivý růžový plavky. A plavky tam mají teda super ceny. Já vždycky, když jdu někam do H&M nebo do Calcedonie, tak teda musím říct, že ty plavky buď nesedějí, anebo mají tak blbý střihy, že prostě to není ani hezký a pak necháte za ty plavky třeba 1000 korun a tady prostě stály 200. Je to takhle podprsenka, jo, i to šití je fakt docela v pohodě. Není to vůbec průhledný, je to zase oboustranný, má to v sobě takhle tady tu věc pávečku, to si můžete buď vyndat, nebo ji tam můžete nechat.
A pak takovýhle kalhotky. Ty je docela odvážný, ale myslím si, že to bude mega hezký. Jana, tak tohle jsem se taky těšila. Takovýhle průhledný kalhoty přes plavky, tam si asi myslím, že není co dodávat, rovnou vám je ukážu na sobě. Mám na sobě ty plavky a jsou naprosto krásný, ten vršek. Má to celkově krásnou barvu, klasicky trojúhelníčkový, sedí to hezky a vzala jsem si rovnou k tomu ty kalhoty, abych vám úplně neukazovala tady všechno. Takže ten spodek je takhle a zadek má hezky vyřízlej. K tomu jsem si rovnou už vzala tyhle ty bílé kalhoty a myslím si, že to vypadá úplně hezky, září to a že mi to bude slušet. No pecka, co si myslíte schválně? Zatím všechno sedí a doufám, že takhle to bude pokračovat. Další tady mám, ježiš, no tak to vím. Mám takovýhle korzet, fakt krásný. I příjemný materiál, vypadá to, že to nebude prosvítat, protože to zase má víc vrstev, má to v sobě trošku takový kostice, aby to drželo a zezadu je to na zip. Korzet sedí nádherně, ani neprosvítá, vlastně nemám pod tím ani podprsenku a vůbec si tam jít nepotřebuji, vypadá to fakt moc hezky. A je takhle do Včka, sedí jediný co, tak se zapíná blbě prostě, jak je tam ten zip, ale to je prostě vždycky u tady těch korzetů, takže je lepší, když vám někdo pomůže, já jsem samozřejmě tady na to sama, takže jsem si to musela zapnout vepředu, spod se nás si to takhle přervat dopředu a pak jsem to natáhla. Ale myslím si, že fajn. Mám tu další topík a na tady ten jsem se strašně těšila, jo, je to ono. A je to zase korzet. Na stejný princip, prostě vepředu takhle, bez ramínek, ze zadu na zip. Ale není to pružný materiál, není to ta pružná džínovina, takže se obávám toho, že mi to nebude, protože, no uvidíme, to zkusit. Tenhle ten korzet si takhle jenom přiložím, jak by vypadal, protože nejde zapnout. Ale vypadal by mega hezky. Budu ho muset dát nějaký můj malinký kamarádce. Myslím si, že ho dám na set a ta ho využije, to bude úplně pro ní. Ale moc mě to mrzí, protože jsem se na něj těšila, ale prostě ho nedopnu. Co tu máme dál? Jo. To vypadá... Jo, tak to je takový komplítek. To je teda moc hezký. Je to takhle tričko a k tomu máte sukni dlouhou, úzkou s rozparkem na noze. Takže to doufám, že bude sedět, protože to vypadá hodně hezky. Vypadá, že to ani nebude průsvitný, což mám radost. Takže jo? Tenhle ten komplet úplně miluju. Krásný rozparek, sedí, pěkně tvaruje postavu a zase trošičku průhledný, nebo prostě jsou tam vidět ty bradavky. Já si pod to vezmu asi pod prsenku normálně, ale krásný. Takhle lehce vyřízlý do Včka. Další to mám plavky. Takhle to teda vypadá strašně divně, to vám musím ukázat na sobě. Ale už je mám v bílý, objednávala jsem se právě i v černý, protože jsou top. Tak ty plavky mám na sobě a tyhle ty jsou nádherný. Já už je mám v bílý a dávala jsem je právě na Instagram a spoustu lidí se mě ptalo, odkud tě mám, tak právě jsou ze Shein. Dělají nádherný prsa, prostě dělá to takový trošku push-up efekt a krásný. Můžete to mít jako topík, jako plavky. Oh yeah, tak na tyhle ty kalhoty jsem se hrozně těšila. Já jsem na tyhle ty kalhoty koukala v Zaře, ale když jsem se je chtěla objednat, tak je prostě neměli, měli je vyprodaný. A jsou to takhle takový společenský kalhoty a mají takhle nahoře takový proužek bílej. Vypadá to mega hezky. I na léto budou dobrý, protože to je takový příjemný materiál. Většinou si vždycky všechno beru buď S-ko nebo XS-ko, koukám se na ty fotky, na ty recenze a hledám si lidi, kteří mají podobnou postavu, abych si objednala správně a většinou teda mi všechno sedlo. Tak ty kalhoty miluju. Musíš si teda vyžehlit, ale vypadají nádherně. V pase docela sedí, jako mohlo by to být lehonce, menší, ale to vůbec nevadí. A fakt krásný, i dostatečně dlouhý. Potom jsem si objednala takovýhle nalepovací podprsenky, to vám tady určitě ukazovat nebudu, ale jenom to vytáhnu. A jo, lepí to. A lepí to hodně. I to třeba, když máte tričko, který má holý záda a nechcete mít úplně bradavky venku, tak si to také nalepíte a vlastně je to takový příjemnější, nemáte pocit, že jste úplně nahatý, takže to si myslím, že bude docela dobrý. To doufám, že bude hlavně držet, protože já jsem si kupovala jednou snad z Calcedonie a vůbec to nedrželo, takže uvidíme, jestli tohle bude držet, protože pak jdete na nějakou akci a potřebujete, aby to drželo a padá vám to a potíte se, slejzá to. Takže tohle musím teprve oskoušet, ale doufám, že to bude dobrý. Je, tak teda sukně. Tak to je takováhle sukně nařasená.
Myslím si, že ani nebude zas tak krátká, jak jsem si myslela, což je dobrý, protože jsem si objednala rovnou dvoje. Jednu takhle hnědou a jednu černou. Mám v plánu to nosit takhle jenom s vrškem od plavek na tý dovolený, na tom festivalu, takže si myslím, že to bude hezký. Sukínka vypadá takhle, trošku střižená tady do V-čka, nařasená. Myslím si, že sedí hezky. Ani zas tak krátká není, nebo takhle na mě, je to hodně krátký, ale jako na dovču, nice, mám teda i hnědou. Hodně jste se mě ptali na tady ty trička a la Skims, tak ty mám přesně ze Shein a objednávám si velikost XS, protože musí být fakt jako hodně na tělo. Objednám jsem si objednala jedno S-ko a bylo mi jakoby volný tady přes boky. A je to pecka, stojí asi 150 korun a fakt je příjemný. Máme tady to tričko a la Skims, takhle vypadá. Nevím proč, mám ty jiný barvy a tam prostě není tak široký tohleto okolo. U toho pasu, ale mě to nějakým způsobem nevadí, může se to i trošku zakasat takhle kratší. A vypadá to moc hezky, miluji tady ten materiál, takový slizkej, ale vypadá to fakt hezky, takový smooth. A tak. Pak tu máme další topík. Ježiš, ale to je průhledný. Tak tam možná využiju tu podprsenku bez ramínek, tu nalepovací. Je to takovýhle topíček, polohovatelný ramínka, ale vypadá, že to bude průhledný, no nic, jdem si to zkusit. Tehle topík už takový šlágr není, protože je brutálně průsvitný. Já vám to můžu ukázat tady, že vidíte tu cedulku, jak prosvítá. A tady vepředu je to bohužel to samý. Ale myslím si, že přesně když se pod to vezme ta nalepovací podprsenka, tak to bude vypadat hezky. Je to taky korzetový, když se předkloníte, trošku se to tady řasí. Vypadá jako krásně, takže musím to nějak fixnout, abych to mohla nosit. Yes! Tak tohle. Takový třpitivej blázinec, ale na postavě si myslím, že to bude vypadat hezky, je to takovýhle třpitivej topík, mohli jste to vidět všude, to mají teďka. A já jsem si to vzala, že to právě vezmu na to zrče, aby to bylo jaký party, přesně přes nějaký topík nebo přes plavky, bude to vypadat hezky. Tohle už se za mě k tomu moc nehodí, ale chtěla jsem si také zkusit přes ty plavky, jak to plánuju nosit. A je to bombastický, prostě takový party. Dá se to nosit i přes plavky, myslím si, že když si k tomu vezmete nějaký hezký topík, tak to bude moc i třeba na nějakou normálně party nebo ven. Takže úplně bombastický, krásný. Poslední dvě věci, které tady máme. A já už fakt nevím, co jsem... Jo. Tak to bylo důležitý tady to, protože to jsou takovýhle šátky, které si jenom zavážete kolem pasu, anebo si můžete dát i jakoby takhle kolem sebe, nebo na hlavu, prostě různý možnosti toho zavázání. Já to budu nosit normálně přes boky, protože třeba když nechcete být úplně jenom v plavkách, tak si to přesně zavážete takhle přes boky, zvýrazní to postavu a bude to mega hezký. Bílej, černý. Já jsem si teda ten jeden zavázala takhle a jeden jsem si dala takhle přes vlasy, vypadá to jak pirátka, ale některým holkám to sluší, mě zrovna ne. Ale prostě můžete to brát různýma způsobama a myslím si, že je to takový šik na léto. Poslední. To by měl být set. Je to teda trošku jiná barva, na obrázku to bylo stejný. A je to set takovýhohle topíku a takovýhle cargo kalhoty. Úzký pás, široký dole, vypadají docela krátce, tak doufám, že mi budou. A jako poslední. Je to jiná barva, jak už jsem říkala. To ale nevadí. Kalhoty lehce kratší, protože máme 170 cm, takže kalhoty kratší. Jinak ale moc hezky seděj, mají takhle nařasení vzadu a topík krásný, ideální lesklý materiál, což já mám strašně ráda, takže to si myslím, že určitě unosím. Celkově musím říct, že tenhle ten haul byl povedený, že všechny věci seděly až teda na ten jeden korzet, ale to se prostě nedá tou velikostí moc úplně odhadnout, takže mám radost. Tak jo, tohle bylo k dnešnímu videu všechno. Jestli se vám nějaký věci líbily, chtěli byste na ně link, tak mi napište do komentáře a určitě vám dám vědět. A dejte prosím like, komentář, odběr a vidíme se u dalšího videa, třeba už ze zrče.